výroby jakýhokoliv produktu na jejich regálu? No, v podstatě ano. Potom mě zajímalo, jestli byl ten zákon taky prezentovaný třeba jako prostředek pro zvýšení konkurenceschopnosti lokálních producentů ve Francii. No to... Protože myslím, že je jeden z efektů, který to může mít. Mm-hmm. Jo, to by bylo dobrý, ale takhle to prezentováno nebylo. Aha. Můžu ještě tomu poznámku, ta otázka té konkurenceschopnosti. Samozřejmě konkurenceschopnost je definována tak, jestli někomu vzroste nebo nevzrostou tržby, případně odběr, tohle toho je v rukou spotřebitelů. A existuje řada iniciativ právě podnikové sféry, významné podnikové sféry v oblasti ekologie, kde se argumentuje tím, že je potřeba přitvrdit v ochraně prostředí a v demonstrování své ochoty snižovat energetickou náročnost procesu a materiálovou, protože to spotřebitelé žádají. A prvním takovým průkopníkem byl Anderson, se jmenuje ten podnikatel, a ta firma se jmenovala Interface, což by se nám zdálo, že je z elektroniky, ale týkalo se to koberců, respektive podlahových krytin, zavedli podlahovou krytinu jako službu a v podstatě se zavázali, že do určité doby, tenkrát to bylo asi do 15 let, budou uhlíkově negativní. I pomáhali si tím, že nakupovali energii z obnovitelných zdrojů, ale každoročně měli investiční konferenci vnitřní svých inženýrů, kde každý povinně předkládal, povinně prostě se zavázali, tak proto povinně předkládal návrhy, jak dál pokročit prostě v tom vylepšování toho svého výrobního procesu. Anderson potom byl předsedou amerického sdružení tohoto typu, umřel loni, no, předloni. Ale napsal knihu, která se jmenuje Zpověď nadšeného podnikatele. A je to popis toho jejich firmního postupu, který je zároveň návodový pro to, jak se to má dělat. Potvrzuje, že oni se stali jednou z nejvýnosnějších společností v Americe. Protože oni mohli zvýšit ceny, kdo od nich kupovali, respektovali vyšší náklady a dobrovolně na to přistupovali. Jasně. No, já jenom bych upřesnil, co jsem tím měl na mysli vlastně tou konkurenceschopností, protože aktuálně jakoby producenti ve Francii se už musí přizpůsobovat určitě nějakým regulacím ekologickým a lidskoprávním, které jsou poměrně rigorózní ve srovnání s těmi, které jsou třeba v těch dodavatelských územích. A vlastně jakoby tím, že by ty importéři vlastně francouzský byli nucený vlastně jakoby nést odpovědnost za to, co ty jejich dodavatele dělají vlastně i v zahraničí, tak by se mohla vlastně jakoby zvýšit konkurenceschopnost těch lokálních producentů, protože by vlastně konkurovali se stejným standardem, co se týče lidských práv a ekologie, jak u zahraničních dodavatelů, tak vlastně i u těch lokálních producentů. Hej, ale to je bodový pohled, že? Tím se díváme na určitý okamžik a v tom okamžiku je to pravda. Ale když se na to díváme jako na proces, že se zvedá někde úroveň, pravděpodobně se bude zvedat i vzdělanost a vybavenost toho území a zroste kvalita, to, co se tam odehrává, no, tak pak ta konkurence schopnost poroste. Koho? Obecně. Jo. Se zvýšejí možnosti prostě toho prostředí tím, že se bude zvyšovat úroveň. Já nevím, jestli bylo pochopitelný, že já jsem myslel, že to je vlastně argument ve prospěch toho zákonu. Že by mohlo dojít ke zvýšení konkurenceschopnosti těch francouzských producentů. Tak vidíte. No, k tomu Societe Generale, kde je tam rafinérie na skapalňování dřeva nebo oleje? Já se podívám, je to vlastně oni chtějí udělat exportní terminál. Čili já si to představuji tak, že tam už vlastně odsud se tam dá jako vlastně ten skapalněný plyn načerpat a teda odvést do nějakých zemí, kde se potřebuje. Jde o skapalněný zemní plyn. A je africký nebo americký? Ano, americký. Americký, no. A vy říkáte, že tam jsou dnešní úniky metanu. Jak veliký jsou z hlediska procenta toho skapalněného zemního plynu, co se tam vyváží s těma tankem? Bohužel, to vám neumím odpovědět. No, tady je možná otázka, nakolik ten zdroj mluví o únicích metanu při tom skapalňování samotným a nakolik jde o to, že je to břidličný plyn a to jsou velký úniky metanu při těžbě. Ano, ale a kolik tak jsou asi? To z hlavy nevím.
A nic nejsem si s tím. Značný, teda mluví se o tom, že jsou opravdu hodně velký. Ne, já tomu věřím, jako, ale jako nemůžu pracovat s tím, já můžu pracovat, ale přece Je doložený, že to uniká, ale neměří se to. Oni tady píšou přímo v průběhu životního cyklu, čili to nemůžu upřesnit. Čili to může při té těžbě. Že se to projeví až potom v nějakých rozdílech odhadů, co by mělo být v atmosféře a co tam je. To jsou takový ty scény z filmu Gasland, jak v oblasti se těží břidličný plyn, otevřou vodovodní kohoutek, škrtnou u něj a ta voda hoří. Já bych se zeptal, jestli nevíte se jako argumentací, kde ústavní soud vydal ty sankce. No, to nevím teda, musím říct. Že jako pravděpodobně totiž právě to asi ten preventivní charakter toho zákona. Že, jo? Že vlastně i když by tam byly ty sankce, které jsou třeba natolik malý, že vlastně by té firmě stejně neuškodil, tak to jako nemá smysl. A zároveň si myslím, že tam právě byl ten argument i třeba právě toho, že přece jenom teda ta firma dělá něco jako špatného, ale že to je jako páteř naší ekonomiky, takže vlastně, jo, by, vlastně aby to nebyla třeba překážka toho ekonomického rozvoje. A je to tak, že teda teďka nejsou žádný efektivní prostředky vynutí plnosti toho zákona. To znamená, že jakoby... No, kromě jako toho, že ten zákon to ukládá, tak jako soud to uloží jako povinnost. A potom samozřejmě můžou ty oběti se obrátit na ten soud v občanskoprávním řízení a tam můžou teda se domoct toho odškodnění. No, ale můžou tam být i vnitrofiremní sankce, že někdo nesplnil povinnost. Jo, jo, ale tak to potom přijde na nějakého chudáka manažera, co to měl na no, to musí dát do výroční zprávy, že? No, no, jo, musí, no. Takže teda stát jakoby nemůže uložit nějakou sankci teda ty firmy, ale ty oběti můžou žádat odškodnění. Tak to je. No. Já jim krátce, jestli to nás obchází třeba jako tím, že bylo měnící hlad společnosti. No jo, kdyby prostě udělali tohle, to, že vlastně, jakoby, vlastně ta matka bude sídlit třeba ne ve Francii, ale v Německu, no tak jim by to vlastně všechno vyřešili, protože se to jako vztahuje na ty firmy, jakoby jejichž ta matka je ve Francii. No v tom článku myslím bylo, že pro firmy, co sídlí ve Francii, mají víc než 5000 zaměstnanců, a firmy zahraniční, které podnikají ve Francii a mají v té Francii více než 10 000 zaměstnanců. Ne, tam je nebo víc než 10 000 zaměstnanců celosvětově, ale pořád si myslím, že je důležité, aby ta mateřská společnost byla francouzská. Já myslím, že ne, že... Jestli někdo má při ruce, taky to byla stará paní Kulichová, tady to je důsledná. Ale proto taky ty firmy vlastně, že ty francouzské korporace velmi jako argumentují, že se dostávají do nevýhody oproti těm jako společnostem, kde mají sídla v těch jiných zemích. Což kdyby to bylo takhle univerzální, tak by vlastně v té nevýhodě nebyly. Já si můžu těm příspěvkům, tam pro nás to velmi několik jako zajímavých otázek. Když se bavíme o smlouvě GEFTA, tak stejně jako všechny ostatní tyhle velké smlouvy takzvaného nového typu, si tak říká smlouva nového typu, ale asi kvůli tomu, že opravdu spojí několik rovin, že nejde jenom o nějakou hospodářskou spolupráci, nejde jenom o otevírání trhu, ale vlastně jako kvazi integrační smlouvy, to se propojuje prostě spousta systémů, často nekompatibilní. Tak trpí jednu zásadní nevýhodu, a to je taky důvod, proč se o nich příliš nediskutuje, co se snažíme trošku zmírnit, a to je netransparentnost. Ke všem těm materiím se lidé dostali až po obrovských protestech a vlastně po ilegálních únicích z těch vyjednávání. Ještě právě potom, kdy jako velká část těch dokumentů stejně už kolovala po internetu, kde například i Evropská komise zveřejnila vyjednávací mandát třeba pro smlouvu TTIP, kterou dojednává Spojenými státy. A ten vyjednávací mandát dávají Evropské komisi jednotlivé členské vlády. To znamená, to není jako něco, co by bylo nějaká, řekněme, taktická vyjednávací pozice. To je zadání, které jdou z vlád těch národních států. To znamená, jako to by mělo být těm občanům sděleno, co jejich vlády jako si přejí vyjednávat a ukládají to Evropské komisi. A Zdeněk Fiala zmínil takzvané negativní seznamy. To je strašně ošidná věc. Je to způsob, kterým se v těch smlouvách vyjednává, které oblasti a které služby jmenovitě
budou předmětem deregulace. Problém je v tom, že ty seznamy jsou považovány za platné, pokud ty služby jsou jmenovány explicitně. A to, co, když používáte negativní seznam, tak vy si tam jako řeknete, že tyto a tyto služby nechcete liberalizovat, nechcete vystavit volnotržní konkurenci. Problém je, že když tam explicitně nevyjmenujete některé služby, tak se automaticky považuje, že jsou, že je možné v nich jako provádět liberalizaci, že je možné tam pouštět soukromé subjekty, že je možné v nich generovat zisk. A problém je v tom, že často dochází k tomu, že se na něco zapomene, ať už nedbalostí nebo zlým úmyslem nebo tak, a že vznikají nové služby, které bude potřeba chránit. No? A pokud ale tam už nejsou předem jmenovány, což prostě často třeba nemusíte vědět, protože takový oblíbený příklad je volný přístup k internetu, jo, kterém se hovoří, začíná hovořit jako o jednom jako z důležitých služeb, které by měly přístupné, které tam samozřejmě není. To před 10 lety, no, před 5 lety nikoho ani nenapadlo. Dneska se o tom diskutuje, jako, že by bylo důležité takovou službu chránit, a protože bude mít stále další a další důsledky. A byla tady změna při té diskuzi o tom dřevě a o ochraně životního prostředí. Tak je to, že my máme regulaci, že si chráníme ty svoje lesy a tak. Problém je v tom, že ten arbitrážní doložka, která umožňuje nadnárodním korporacím žalovat státy, a nikoliv naopak, to znamená, státy nikdy nemůžou žalovat nadnárodní korporace v tomhle mechanismu, a státy se tam vždycky jenom brání, tak vytváří takzvaný odstrašující efekt. To znamená takovou náladu, že za určitý typ regulace může být ten stát žalován, protože jde o mezinárodní arbitráž, tak se jedná o velké částky. A to dokonce i, není to jenom rozhodnutí státu, ale třeba rozhodnutí samospráv. Příkladem je spor mezi Německem a firmou Vattenfall. Německo určitě není jako slabá malá země, která by měla trpět nějakým malým sebevědomím. A firma Vattenfall žalovala město Hamburg, respektive kvůli opatřením, které vyhlásilo město Hamburg, protože chtělo zvýšit životní úroveň svých obyvatel a tepelná elektrárna poblíž Hamburgu, která vypouštěla příliš mnoho zplodin, by nesplňovala nově navržované limity, které město Hamburg chtělo aplikovat. Tak firma Vattenfall žalovala Spolkovou republiku Německo právě přes mezinárodní arbitráž a německá spolková vláda donutila svobodné město Hamburg, aby regulace snížily, aby se tepelná elektrárna Vattenfallu vešla do těch limitů. No, to znamená, má to tento odstrašující efekt, to je rozpomitelně. Když mi dělám otázky, jakým způsobem jsou tyhle odškodní, které jsou výsledkem těch mezinárodních arbitráží vymáhány? Přijde vám platební výjimek. A když ten stát odmítne zaplatit, co se stane? Tak čelíte mezinárodní, můžete čelit mezinárodní sankci a zabavení majetku, který máte v zahraničí. Jasně. No, například, že jo, tak u Německa třeba v Lodě, že jo, obchodní, které jsou, nebo když Česká republika, že jo, ve sporu s Diagon Human, s tou krevní plazmou, tak měli nějaké obrazy v Rakousku na výstavě a ty byly třeba jako pozdrženy právě mezinárodní arbitrama jako zástava, než bude ten druh uhrazen, takže to se děje takhle. Argentině byly taky zabaveny nějaké lodě, myslím. Se zvýšili. Ne, takhle, jde mi o to, cyklus bionafty. U nás je podklad, co bude ekologické palivo. Někteří tvrdí, že snižuje emise skleníkových plynů, jiní tvrdí, že zvyšuje, případně, že to zhruba nemění. Kolik to asi dělá, nebo nemáte to všechno? Tak jestli víte vy? Počítal to Máca to počítal v centru Karlovy univerzity. Ano. Existuje na to studie a bylo to 1,1. Takže to horší prostě. Když se to ještě počítal s tím, že se jedná o produkci, která je zblízka. Takže z větší vzdálenosti, tak by tam byly ještě další
dopravní náklady. Takže to, ono to, ona, ta argumentace byla dvojí, tenkrát nebo trojí. Jedna byla takzvaně ekologická, no tak ta nevydržela dlouho. Druhá byla bezpečnostní, že to je v podstatě náhražka dovozu paliva z riskantních zemí. No a třetí byla pomoc zemědělcům, že nebyl odbyt, a tak tohle to bylo náhradní produkce. V podstatě podpora etanolu v Americe vznikla jako podpora farmářů. Tam žádná jiná argumentace se nepovažovala za moc důležitou. No, zhruba víte, máte to spočítal, nemáte tušení. Vy to spočítal zhruba. Je to... To, když, možná je to najdu a pošlu to, ale když se podíváš do jejich vědeckých prací, tak tam najdeš výpočet. Jo, zkusím to zkontaktovat. No. Tak můžu. Já asi 10 let, 2006, 2007. Těch studií bude strašná spousta, přece záleží na tom, jaké biopalivo máte na mysli, jakým způsobem, co všechno se tam započítá, ty externality a všechno. Na litr biopaliva z řepky je potřeba 1,1 litru nafty. Samozřejmě k tomu se taky nejvíc bafuje a ty výsledky se často rozkladá, protože mnohý ty studie podle toho, kdo to zadá, respektive zaplatit, jak k tomu to vyjde. Tak to vyjde tak. No, ale řepka je už na evropské úrovni považována za zastaralou. To je rozumný. Ovšem podporuje se dál, bohužel. Jenom u nás. Jen my jsme si vyjednali výjimku. Tak paní Němcová. No, paní, já mám dotaz a podobně komentář k tomu, co vy jste říkala. Jak je podle vás, jaký vy máte názor na vývoj mezinárodních smluv? Já s vámi naprosto souhlasím, protože pracuji s Němci a s Francouzi a ti říkali, ti jsou daleko před námi v těchto smlouvách, že otevřeně se diskutovalo, vyzývali i naše neziskové organizace a my jsme se k tomu nějak nepřipojovali nebo velmi váhavě, že jo, a tak dále. Čili jak vy vidíte vývoj těchto mezinárodních smluv, bude silná mezinárodní veřejnost, aby vstoupila do těchto smluv, aby se o tom hovořilo. Řekla bych, že naše média se k tomu absolutně nevyjadřují, nebo není přístup. Čili to je moje otázka, pak bych měla komentář krátký. A je to strašně složitý, samozřejmě, že by do toho veřejnost měla mluvit a mluvila do toho a pomohlo to, že jo, ten efekt přišel, ale když si otevřete tu smlouvu, dneska už můžete se patřovat na tu CETA, že jo? Ta je plně k dispozici na 16 stranách. To je text, který se nedá číst, to není v lidských silách. To je pro specialisty, který samozřejmě porovnává nějakou existující úpravu, novou úpravu, teď tam jako se používají nějaké obraty, které možná něco otevírají, něco uzavírají, dobře, ale tak normální čtenář si tohle nevšimne, čili tam je nutná spolupráce s bodným sektorem, s nějakýma. A u nás to dělalo juridikum Remedium, juridikum odborníci, kteří jsou schopni tyhle ty věci posoudit a poskytovali velice kvalitní servis, který potom tady Honza a další dávali na web vtipu. A takže toto bylo velice užitečné a navíc ještě se to popularizovalo a vytahovaly se z toho ty jednodušící prvky, ale samozřejmě, že tam byl spor o to, jestli je to transparentní nebo netransparentní. Evropská komise říká, ale teď my přece žádáme. Předkladali jsme to neziskovým organizacím a vědeckým institucím a prostě projednávali se, oni projednávali teze. Že? O těch tezích jste si mohli povídat veselé, jak jste chtěli, že? Mohli jste se dohodnout, co vás napadlo. Ale potom, když přicházely zprávy z toho jednání, a ty taky byly vynášeny, to nebyly zprávy, které by oni ochotně publikovali, dostali se ven, tak tam bylo, a nyní se musí kompromisem ještě vyřešit rozpor. Jakým kompromisem? Kam půjde ten kompromis? Jo? To nevíte. Samozřejmě, to je ta netransparentnost. Čili ono zpočátku byla vypuštěna nějaká mlha, nějaký obecný představy, která byla jásala. Pak do toho vstoupili odborníci a začali vidět, kde jaksi to jásání není úplně na místě. A pak se zavřela voda. A odehrávali se jednání v pracovních skupinách, ze kterých vycházely ven zprávy, ze kterých jsme viděli jenom to, že tam, kde se nejvíc bojíme, tak tam jsou největší ústupky a budou ještě větší. A ještě si to padlo. Teda. Na mě se to můžu krátký doplnění. Právě kampaň proti TTIP a CETA vlastně vytvořila jako jedno z největších evropských hnutí.
do toho hnutí se zapojili miliony lidí po celé Evropě. A jakoby prostě pozitivní zpráva, že i oblast střední a východní Evropy byla relativně slušně pokryta na rozdíl od jiných kaus a jiných problémů, které potřeba na evropské úrovni řešit, tak vlastně i tady v našem regionu to bylo poměrně slušně zastoupeno, aspoň co se týče účastí a na té evropské občanské iniciativě, která vlastně musí splňovat nějaká kritéria, jako počet zemí, počet občanů, kteří se do ní zapojí. Takže i Česká republika, Slovensko, Polsko, Maďarsko, Litva, Lotyšsko, Estonsko splnili vlastně tu kvóru, který minimální kvóru, který potřebovali v některých případech, například České republice a Slovensko, ho i překročili. Takže v tomhle ohledu si myslím, že to není vůbec špatný. A k tomu, co říká Zbigniew Fela, to bylo hrozně důležité právě se dívat na potom ty finální kapitoly těch smluv a na ty detailní formulace. Protože v nich, víte, tam nikdy nejsou napsané jako články, které by řekly a teď nadnárodní korporace mají veškerou moc. Ale jsou tam formulace, které umožní interpretaci, která je velmi vstřícná těm nadnárodním korporacím. Jo, jako ve většině případů. V některých případech je to úplně očividný. Například, když se ať už v TTIP nebo v CETě vytváří orgán regulatorní spolupráce nebo společné regulatorní forum, podle toho, v které té smlouvy se bavíme. A ten nadnárodní orgán, který je složen z zástupců Evropské unie, Evropské komise a buď Spojených států nebo Kanady, který má předem posuzovat veškeré budoucí regulace, a to s jediným ohledem, zda nejsou přílišnou zátěží pro biznis. Ale z podstaty každá regulace přílišnou je zátěží pro biznis. A teď se bavíte o tom, a co je přílišné. Kdo dá to politické rozhodnutí. A nominantama do toho, to má být stanoveno, jako jsou tři vrcholní představitelé, jeden z Kanady nebo z Spojených států, jeden z Evropské komise a třetí jaký nezávislý. A pod tím je aparát úředníků, kteří jsou nanominováni a delegováni dohromady těmi smluvními stranami. Nikdo neví, a to v těch smlouvách není, kdo je bude jmenovat, na jak dlouho je bude jmenovat, jaký bude jejich plat, jaké bude možnost kontroly jejich činnosti. A veškeré regulace, které členské státy budou posílat, budou chtít udělat, a teď si vyvíjete, že to je minimální mzda, ochrana životního prostředí, bezpečnostní nařízení, to všechno, to jsou nějaké regulace. Každý členský stát je bude předem posílat tomuto regulačnímu fóru, které vydá vyjádření, a stejně tak teda regulace ve Spojených státech nebo v Kanadě, které vydá vyjádření, zda to považuje za nadměrnou regulaci pro biznis. A potom, až to přijde do projednávání například v poslanecké sněmovně, tak vám tady budou odborníci říkat, ale vy nemůžete přeci zvyšovat to moc, protože tohle je mezinárodní kompromis, to už by šlo nad naše závazky, poškozovalo by to dát. No, dovedete si tu argumentaci jistě představit. No. Se ještě vytrhává mnohem víc té moci jako z těch volených orgánů těch jednotlivých zemí. Právě ve prospěch naprosto netransparentních orgánů, jejich složení se ještě bude nějak dolaďovat, i přesto, že ty smlouvy už jsou dojednané. No, tak to je třeba jeden z těch příkladů úplně očividný, jako flagrantního přesunu moci z národních států do těch nadnárodních struktur. My jsme ještě, jestli poznámku k tomuhle, my jsme trošičku imunní vůči těmto smlouvám, protože už jsme prohráli tolik arbitráží, že každý ví, o co jde, a nejkouzelnější byla právě s Japonskem s Nomurou, že, kde tady byla přišla Nomura, že bude strategickým partnerem banky IPB. No dobře, tak dostala banku IPB, čili měla za ní odpovědnost. Ona ji nevzala sama, ona ji. Pak se ukázalo, že ji koupila přes Saluku, která byla sice její a tvrdila, že není její. IPB zkrachovala a Nomura se dohadovala v arbitráži nějakého vyrovnání a nakonec se to vyřešilo tak, že ukradla plzeňský Prazdroj, nedala za to nic a my jsme jí zaplatili ještě nějaký výpal. A to byl výsledek londýnské arbitráže, nebo ne, byly dvě, jedna byla pařížská, jedna byla londýnská, jedný jsme to málem vyhráli, tak tam to pro jistotu náš největší ministr financí všech dob a celého vesmíru típnul den předtím, než vyhlášení
to rozhodnutí, že bychom to mohli vyhrát. A tam, kde jsme to prohráli, tak tam tvrdil, že udělal takovou jako skoro plichtu, že dám jenom 4 miliardy a vlastně jsme to dostali zadarmo. Tak to je zkušenost česká s tímhle tím režimem. Byli bychom šílenci, kdybychom do toho šli, šílenci. Tak naštěstí nás Belgičani zachrání, tak ty naše postelové nebyly ochotní se tomu bránit. Já nechci zdržovat, protože asi budeme končit, ale protože jsem se zabývala tou business etikou jako takovou, i na teoretické úrovni, tak chci říct, že dnes je velká otázka, protože vy jste hovořila vlastně o podnikatelské etice, o etice a etických kodexech, takže řada těch korporací směšuje vlastně podnikatelskou etiku s etickými kodexy, ale i někteří naši novináři nebo řada našich novináří řeknou, my jsme, takže firma je etická, ona má etický kodex, což je naprostý nesmysl a je to vlastně taková hra s veřejností, že chtějí říct, že tahle firma je etická, ale vnitř vlastně etická není a také se hovoří o tom, že to je vlastně nástroj etika, že může být i nástroj zisku. Ale chtěla jsem říct, že jak já tady tu, protože já jsem žila ve Francii, tak já vidím, že ta francouzská společnost je daleko citlivější na ty otázky společenské odpovědnosti, podnikání, corporate social responsibility, že si uvědomovali všechny ty aspekty, nejenom teda ten ekologický, ale i ten sociální pracovní. A už asi před 10 lety a tak dále různé neziskové organizace tlačily na vládu, tlačily na společnost, aby si to společnost uvědomila. Teda pochopitelně více než u nás. A ta společnost musela toto vyslechnout. Čili já jsem velice ráda, že alespoň tento zákon byl v této podobě přijat, protože ve většině evropských států žádný takový zákon není. A pokud se něco v České republice nezměnilo, tak my máme dobrovolnost u společenské odpovědnosti. Čili firmy se hlásí dobrovolně, zda se zapojí do společenské odpovědnosti, nebo ne, máme i soutěž firem o nejlepší firmu, která plní tu společenskou odpovědnost podnikání. I když se velice diskutuje ten vztah, zda do jaké míry ta, a teď jdu do teorie, odpovídá podnikatelská etika, teorie podnikatelské etiky, společenské odpovědnosti. Jestli to to samé, nebo to není to samé. Pochopitelně ne, tam by to mělo být víc teorie. Tady je mě třeba přijde zajímavý, že vlastně tady ta společenská odpovědnost firm, tak ona má vlastně dvě teorie, jedna jako americká, druhá evropská. A ta americká, tak ta právě vlastně spočívá v tom, že ta firma vlastně se řídí v tom svém vlastním podnikání, jenom teda podle těch jako pravidel toho podnikání samotných a potom jako přispívá na různé ty jako nadace a prostě vytváří nějaký prostě fondy pomoci a podobně, nebo nějakou to vlastně aktivitu třeba v tom podniká. A to evropské pojetí je právě to, že ta odpovědnost by se měla přímo jako včlenit do činnosti té společnosti. Jo, že by to nemělo být takové oddělené věci, ale vlastně fakt, jakože jak se chová ke svým zaměstnancům, životnímu prostředí, jaký výrobky vytváří a podobně. Takže jako, to je zajímavá věc. To je obrovská, nechci zacházet do podrobností, ale v každém případě bych si položila otázku, nakolik mohou naše neziskové organizace tlačit na podnikatelskou sféru, aby se o tom více mluvilo, aby třeba přijmuli něco podobného a podobně. Jo. Asi ta tečka, jo. Já bych ještě měl takový jako dotaz, jako tak obecně. Teďka dochází k renesanci různých nacionalistických hnutí v západě a mě by zajímalo, jakou pozici vlastně tyhle ty mezinárodní smlouvy mají v diskurzu těchto hnutí. A jestli, protože jakoby mně připadá, že logicky by měly být k ním odmítavý nebo skeptický, protože jde o ohrožení vlastně národní suverenity, tak jestli... Ta otázka je správná, víceméně v Americe třeba je reprezentantem tohoto národního hnutí Trump, který to odmítá. Že? Tak tam je to explicitně. Ale obecně bych řekl, že my teďka žijeme na takovém přelomu, kde globalizace prostě došla, narazila hlavou do zdi. Že? A tady je pokus vyždímat ještě, co se dá, čili setrvačností, ještě se pokusit nějak zakonzervovat ty podmínky, které už nejsou adekvátní. No ale dalo by se to ještě uhrát. Jo, ještě pořád je dost na to, aby se uplatilo pár poslanců nebo nějakých vládních činitelů nebo nějakých úředníků Bruselu. Ale na druhou stranu zase fakt je, že to nadnárodní seskupení, jako je třeba Evropská unie, má potenciál se
tomu bránit. Jo? Čili jedná se o obsah toho. Nejedná se o to, jestli oni nebo my, ale jedná se, jestli bychom mohli, pevně doufám, při příštích volbách například do Europarlamentu, nějak ovlivnit tu strukturu toho Evropského, Evropské unie a Evropského parlamentu a k těmhle těm věcem přistoupit jináč. Přitom ty hlasy tam zaznívají, že tady, když slyším velice kvalitní, nebo čtu ty analýzy zelených, to je velice seriózní, je zatím obrovská odborná kapacita, to není úplně marný. Stejně tak, jako když se bavím s panem europoslancem Pocem, tak já vím, že on to má nastudovaný, a že vystupuje ve výboru pro životní prostředí a pronáší tam argumentaci, která je validní a která se prosazuje třeba proti glyfosátům nebo proti prostředkům, který narušují hormonální soustavu. To může přijít nějaký výsledek. Ale polovina těch poslanců za sociální demokracii naopak hlasuje opačně. Tak to je tragický. Ale fakt je, že ten národní pohled, jak já ho vnímám, ten se může brát pozitivně nebo negativně. Že? Negativní je, ostatní národy jsou nepřátelé, braňme se, zapouzřeme se, chraňme si svý. Pozitivní je, rozvíjíme si svý a využívejme dobrých vztahů s ostatníma a lepších zkušeností ostatních. A já si myslím, že ten pozitivní prvek, kde to národní bude silný, ale nebude narušovat zároveň tu spolupráci, tak to je velice perspektivně, že to tam směřuje. Ale ne dnes. Teda, no. Ale jak si ten potenciál se tam otevírá. Jo. Dnes je spíš snaha využívat hněvu k tomu, aby někdo budoval kariéry. No, a taky možná bylo by separovat ochranu proti zahraničnímu kapitálu, že jo, od ochrany proti jako imigraci třeba, nebo ochrany proti lidem, nebo kultuře. Ale tohle to všechno je možný, že? Ale zase třeba ta nespokojenost s nadnárodním kapitálem a s tím, že my jsme kolonie a že globalizace je příliš velká, tak ta se naventrovala samozřejmě, že se rozčílim a znemožním, nebo pokouším se znemožnit některé tyhle ty ujednání. A druhá věc je, že se má rozvíjet ta lokální ekonomika, že se má rozvíjet družstevnictví, že se má rozvíjet ekonomika na krátko a že prostě se má vytvářet potenciál toho, co je skutečně národ, neukradnutelný, protože ty lidi si to hlídají. Nekupovali by to, kdyby jim to někdo šlohnul, to družstvo. A tím vlastně se mění ta proporce v té národní ekonomice. Je to vlastně východ z nouze, je to únikový prostor, není to čelný střed, jdeme jinudy. Není to eskapismus, právě slova smyslu, je to pozitivní, ale je to... A navíc vývoj civilizační jde tímhletím stěrem. Ty kolektivní vlastně jako subjekty teda můžou být i podnárodní, že jo, vlastně to organické, a to je možná ještě jako progresivnější cesta vlastně, jak to nějakým způsobem řešit. Vždycky je důležitý ten výsledek, jo? Ta forma může být různá. Důležitý posuzovat podle toho, co se skutečně stane. Je těžké budovat ekonomiku krátké vzdálenosti v situaci, kdy dopravní politika rozkladné má dvě základy. Za prvé maximalizaci dopravy, za druhý co nejlevnější dopravu. Jo? A to tím, že extravety obrovský balík přenáší na poškozený, pochopitelně na budoucnost. Jo? To je prostě vysloveně destruktivní politika a to, že naši magoři ještě jdou dál trochu, a víc, a dělají přitom spoustu skandálů rozkrádačeka, tak to je už další věc, teda, jo, ale jako v podstatě ta politika velmi levné dopravy maximální mobility jde přesně proti potřebě ekonomiky krátké vzdálenosti, když to řeknu stručně. Je to protikladem, ale může ti to být jedno, protože to ti nebrání dělat tu lokální ekonomiku. Obrání, protože jsem... Odebírá to od zdroje. Vlastně jsem potlačovaný. Ale ty neděláš kvůli cenám tu lokální ekonomiku, ty děláš kvůli bezpečnosti. No. Ovšem můžu lehce mnohem snáze zkrachovat, než kdyby se prováděla rozumná dopravní a jiná politika. No, to je jako je třeba vidět, jo? Že ty celkové podmínky jsou značně nepříznivý. A ono, kde co se převáží jedno kontinu na druhé, protože ta doprava je tak strašně levná. Jo, a zvláště to platí, já jsem po letenskou dopravu, která neplatí ani spotřební daň, ani mezinárodní tu daň z přidané hodnoty. V tom máš pravdu. Když jsem počítal letenky třeba nebo na Air France před lety, tak vyšlo, že kdyby tyto osvobození nebyly, tak letenky byly o polovinu dražší. Tak ten problém toho krachu je vlastně problém, který jakoby existuje jenom pokud subjekt není ekonomicky autonomní. Že? A vlastně tím cílem by měla být nějaká lokální ekonomická autonomie. To ano, jenže pokud máš mezinárodní mnohostranné dohody,
podle kterých mezinárodní doprava neplatí daň z přidané hodnoty a letecká vodní doprava neplatí spotřební daň. A ještě navíc ta vodnice se povídá zdarma teda, jo, ale to už je celku drobná jenom, jo. Tak jen v České republice se to asi před 5-8 lety dělalo asi 44%, 44 miliard, 113 miliard je přímá daňová podpora spotřeby paliv, energie, jo, v podstatě ropy, teda, když to zjednoduším, což je dost otřesné. Hele, nikdo tě nenutí lítat, jo, můžeš dvakrát jaksi se zamyslet nad tím, jestli skutečně chceš tohleto podpořit. A když bude víc, právě protože třeba u nás není lokální ekonomika prakticky žádná, no tak vítězej ve volbách strany, které prostě tohleto ignorují, že? Když bude větší proporce, ty lidi budou uvědomělejší a budou se chovat jinak jako občani, že? A musíme k tomu přistoupit jako Britové, kteří mají to přechodové hnutí, že? Přechodové města, to jsou uvědomělí společenství lidí, kteří se scházejí, probírají tam nějaký společný plány, programy, budou si tam jídelny, které se krmějí, které jsou zásobovány nějakýma těma pozemkama nebo nějakou tou zemědělskou produkcí, která je tam bezprostřední blízkosti a berou to jako program prostě rozvoje toho města a samozřejmě si volí jak taky reprezentaci, která to podporuje. No, tak. To může být ten, že u nás tak Zrnková udělá kruhličku na dříži zemědělství je v Trskách, z té transformace plus kolonální první vstupu Evropské se do dneska nespamatovalo, zřejmě tak nespamatuje. No, do řady obce pomohl problém se dostat autem, jak jsou rozbitý silnice, když to řeknu stručně. Ovšem, co zajímá politiky, no dálnice, vodní cesty nepotřební a ostatní může chcípnout. A to už neříkají, ale jako tak nějak to vyznívá, když to řeknu stručně všechno. No to lokální ekonomika podle mě dost souvisí s družstevnictvím. A tady u nás konkrétně máme velký průšvih, že za první republiky se rozvíjela docela silná tradice družstevnictví. Komunisti paradoxně kolektivizací tu tradici spíš zničili, spíš poškodili výrazně. Jednotná zemědělská družstva byla parodií na ta družstva prvorepubliková a po další změně režimu v 89. využili lidi napojení na kapitál na firmy toho, jak neoblíbená byla jednotná zemědělská družstva k úplné likvidaci družstevnictví. V současné době Česko má zákony vůči družstevnictví zcela nepřátelské, kdy družstvo stojí na úrovni akciové firmy a není možný použít v zahraničí standardní mechanismy obrany družstva před jeho nepřátelským převzetím nějakým vnějším kapitálem. Není u nás podle našich zákonů možný zorganizovat družstvo tak, že by členové nemohli prodávat svoje podíly buchví komu a předat hlasovací právo nějakému Babišovi. No, nejlepší vlastnosti zákonu je, že se dají změnit. Ale musí být vůle, musí někdo to udělat. Ještě teda bych chtěl zmínit, že podle mě úplně tou největší překážkou asi lokální ekonomiky, jako opravdu lokální ekonomiky, je charakter vlastně výrobních prostředků, které se používají dneska. To znamená, že dokud se bude vyrábět v obrovských továrnách prostě a bude se veškerý výzkum vlastně zaměřovat na tenhle typ výroby, tak ta lokalizace vlastně jako prostě nemůže pokračit. Už dneska dříve nebyly ty technologie, dříve ta ekonomie množství byla nezbytná. Pro konkurenceschopnost dneska není. Dneska není. Pak dříve bylo důležité množství, protože byl nedostatek. Dneska roste podíl kvality. Že jo? Pak další věc je, že je spousta hobbystů, který se tímhletím věcem věnují a že už se dneska, když mluvím o té lokální ekonomice, tak už se nemusím zabývat jenom tím, že vypěstují někde zelí a zpracuje se do zelňáčky v hospodě. Ten okruh je daleko širší, je to plnohodnotnější ekonomika. Navíc její součástí se stala energetika, to taky dříve nebylo možné. Čili tady opravdu už ta báze se vytváří a když se podíváme do Německa, do Rakouska, tak tam už vidíme, že to funguje. Čili tady se jedná jenom o to uhájit podobně jako s těma národníma společnostmi prostřednictvím těch super dohod. Uhájit prostě poziční vítězství z 90. let, dokud to jde, doždíma a pak. Já si myslím, že asi jakoby tím nejlákavějším přínosem vlastně, praktickým přínosem té lokální ekonomiky je vlastně robustnost. S každou krizí podle mě, jakoby, která nastane, že jich bylo jako dost, podle mě jakoby těch centralizovaných systémů, teda, a bude jich ještě víc, tak si myslím, že bude růst vlastně přízeň jakoby k nějakým lokálním mechanismům nebo systémům, které jsou založeny na kratších feedback
A pak je tam úplně podstatná věc, a málo kdo si uvědomuje, ale je to nejúčinnější zbraně proti politice a dní práce. Protože jestliže mám možnost se zajistit určitou životní úroveň srovnatelnou nebo lepší, než když chodím někam za minimální mzdu nebo prostě do nějakého za takovýhle mizerný peníze a v hrozných podmínkách, no tak pochopitelně ubyde zájem o tyhle ty pracovní místa, pak pochopitelně se budeme si řešit vyššíma mzdama, vyšší technologickou úrovni a tak dále. Čili to zvyšuje konkurenceschopnost dramaticky, no alebo to nikdo z těch našich, který nechtějí vyšší konkurenceschopnost, by neobstáli, tak nestojí, pochopitelně. A problém je taky v tom, že je ten obrovský problém, vždycky tohle totálně diskretovalo tomu heretiku, a to se tady dáda ještě potáhne s tím spíš, že všichni ti lobbysti, všichni energetiků, v podstatě se tváří, jakoby, je všechno v pořádku, je tady vydrancovali 400 000 miliard korun z kapes spotřebitelů, ať už třeba výrobních nebo, ne, nebo domácností, a z toho 200 jsou nejméně nadzisky těch solárních a dalších baronů. Jo. To je na tom to nejstrašnější, že ono je to všechno na podporu. Být ta předčasnou a blbou, tak to ještě šlo, že to je bohužel velký části na ty nadzisky těch solárních a dalších baronů. A to je to hrozně tragický. Je to beznadně zkompromitovaný, no ale... No to se vědělo od začátku, že tady ta podpora těch fotovoltaických elektráren, že to je nástroje přelíst peníze z kapes těch nemajetních do kapes těch úhradů. No, já jsem předtím varoval, ale poslance přesvědčili. Ne, to byla podstata té operace, že to byl smysl. Ne, to byl smysl, aby se to zhnusilo. Že? To, ano, jako tím tak... se zabili dvě mouchy jednou ranou. Za prvé se napakují baroni a za druhý se zabrzdí rozvoj, takže nevznikne tady konkurence jaderným elektrárnám, protože to je koncentrovaná výstavba vždycky dává možnost odloupnout na jednou větší procento, větší část. Paní, že vám se hlásila? Ne, já jsem, je tady několik teda problémů, ale všechno to souvisí dohromady. A já jsem chtěla říct té lokální ekonomice. Přece němečtí kolegové nás pořád vyzývají, ať zavedeme určitou formu, ať zavedeme komplementární měnu, ať zavedeme různé formy výměny znalostí. Co to je komplementární měna? Ale to neslyšela. Ale neříkejte, vy se tím zabýváte tady. Ale já chci říct jednu věc, že vlastně dnes se přechází i k tomu, abychom začali u rodiny, takže rodinné podnikání se rehabilituje, které bylo po roce 90, pak bylo utlačované nebo neprosazovalo se dneska i samotní podnikatelé chtějí rodinné podnikání. Z mnoha důvodů. Z důvodu hrozeb, z důvodu nedostatku energie, drahé energie a tak dále. Prostě stvrdit i tu mezigenerační spolupráci. Já se teď nechci dostávat k tomu, co tady bylo špatného, co jsme udělali, ale musíme se spíš, nebo aspoň já se z titulu toho svého zaměření dívám teď do budoucnosti. Co udělat, abychom to, co tady bylo, napravili a šli trošku dál. Od družstevnictví počínaje, od tady těch nejrůznějších forem. A mohu vám říct, že už se něco hejbe, že už se dělá. A já naprosto s vámi, pane doktore, souhlasím s tou lokální ekonomikou, protože to je budoucnost a lidé si to stále více budou z mnoha důvodů uvědomovat. Že něco musí proto sami udělat. Jo, nečekat, že někdo jim to udělá, že někdo jim nařídí a tak dále. Musí to opravdu i to družstevnictví i různé formy vycházet z té potřeby. A jenom ještě poznámku, já jsem řekla těm kolegům z Německa, Lidmilo, proč ty nezakládáš tu doplňkovou měnu, tu complementary currency? Já nevidím třeba potřebu. Všechny tyhle ty opatření musí být z potřeb obyvatelstva. A pokud ti lidé necítí potřebu, tak kdo to bude organizovat? Jo? Pokud se nedají dohromady, pokud nebudou solidární a podobně. Jo? To je krátká odpověď, no? To je na dlouhou diskusi celý tohleto, ale musí to vzejít z těch potřeb. Jednak lidé o tom nevědí, o těch nejrůznějších formách, za druhý není legislativa a za třetí necítí to. Já si myslím, to vznikám, ale je to rodinné podniky, tak ty můžou být vždycky jenom doplňkové. A spousta těch rodinných firm tady už existuje. Ale je to malovýroba, je to v potravinářství, je to v zemědělství a nemůže to být nějakých špičkových technologií. Já jsem vám říkal, že to je doplněk té místní
Málo, neexistuje zákon o roditelství. Já ještě bych chtěl říct, že to zdání vlastně, že se jako nic moc neděje v tomhle tom ohledu, může být jako takový lokální nebo jakoby daný naší jakoby nějakou eurocentrismem nebo něco, něco takým, protože vlastně existují celé části světa, kde to pokrytí těma službama, které poskytují ty velké společnosti vlastně tak na západě, tak není zdaleka tak kvalitní a tak dostupný. A tam už teďka vlastně vyvíjejí improvizovaně vlastně způsoby, jakým si sami pomáhat. Jo. To znamená, že třeba v Indii, kde pokrytí internet je buď nedostupný nebo je drahý, tak se rozvíjejí takzvaný mesh networks, jsou vlastně peer-to-peer sítě mezi telefonama, Bluetooth a rozvíjejí se i prostě prostředky pro třeba peer-to-peer půjčování peněz a takovéhle věci. Já myslím si, že ten třetí svět vlastně je aktuálně velkým prostorem vlastně inovací v tomhle směru, jo, který ale spoustu lidí podle mě přehlíží docela. Nebo o tom neví. Málo kdo si uvědomuje, že telefon, který mám tadyhle někde, tak mám miliardkrát větší výkon, než měla NASA k dispozici, když posílala Apollo na měsíc. Že jsme vybaveni něčím úžasným, navíc služby jsou ve vzduchu. Zadarmo, že jo. A pak je tady další věc, a to je ochota lidí pracovat pro ostatní zadarmo v těch otevřených systémech nebo v tomhle. Že? Čili to je potenciál, který nikdy nebyl, ale hledá se pro jeho využití. Buď to bude využitý jako Uber, že se naopak zotročejí řidiči, že ještě se jako zhoršejí podmínky a natlačejí se prostě do většího rizika, nebo to bude sloužit. Další věc, která ještě se ten proces akceleruje, tak je sféra digitálních commons vlastně. Já jsem programátor povoláním a vlastně jsem zvyklý už prostě 15 let se spolíhat na open source, což je vlastně jako otevřený zdroj vědění a různých nástrojů technologických. A vím, jak vlastně osvobozující tato sféra je v tom našem povolání a jakým způsobem vlastně změnila naši vyjednávací pozici jako zaměstnanců vůči našim zaměstnavatelům a podobně. Tahle ta sféra digitálních pomoc by se měla vlastně rozšířit do mnoha dalších odvětví. Píš si toho, co to by se mělo udělat příště. To my jsme vlastně na to trošku jsme na tom už. Jsme se o tom bavili jako lehce, jak my kdysi dávno jsme o commons nebo o obecně sdílených statcích, jak se to česky asi nejlíp překládá, tak jsme měli debatu a zároveň, když jsme se bavili o těch nových technologiích, tak v prosinci proběhla debata o diskuze mezi zda bitcoiny nebo LEDs, neboli ty alternativní lokální výměny systémy, že jsou prostě lidi dají dohromady a na základě společné dohody si vyměňují znalosti služby tak, jako bezpeněžně nebo za nějakou doplňkovou měnu jiného typu. A že bez spousta jiných takových virtuálních měn, které vlastně fungují paralelně, mají různé výhody, nevýhody a tak, ale jo, jakoby to, čemu se říkalo general intellect, neboli jen obecný rozum, že vlastně jako znalost, jako výrobní prostředek, je vlastně bude mnohem, ta jeho váha pořád narůstá v té moderní společnosti, protože vědět, jak se něco udělá, jak to funguje, jako začíná být mnohem silnější, jo, při výrobě už dneska, jakoby, když jste dřív potřebovali jako inženýrskou laboratoř na otestování motoru, tak dneska nepotřebujete, protože to prostě nesmí. Tak kde mi připadá, že ta příležitost je opravdu obrovská, je v podstatě v šíření modelu té decentralizované ekonomiky, prostřednictvím tohoto prostoru. Protože vlastně v minulosti, myslím si, že lokální ekonomika často byla byly takové lokální projekty nadšenců, hippíků a tak, a že to vlastně bylo, že každý z nich objevoval to kolo vlastně znovu dokola. A vlastně s touhletou sférou digitální pomoc by tyhle ty modely se mohly šířit vlastně jakoby lavinově, iterativně se vlastně vylepšovat a mohlo by to opravdu jakoby, myslím si, že to je jakoby kategoricky jakoby jiná situace. No. Je to rozhodně kvalitativní posun, protože místo korporátního systému, ve kterém musíte mít velké množství peněz, abyste nějakou technologii, službu, aplikaci vyvíjeli prostě dlouhou dobu a testovali, tak najednou máte jakoby celý svět propojený v síti, že jo, všech těch lidí, kteří
jako čtou ty kódy, pracují na nich a vlastně pomáhají vytvářet nějakou službu. A tím, že můžete otevřít, tak vlastně máte i nad tím kontrolu, že to není nějaká jako licencovaná věc, který nevidíte, jestli vám jako někdo nečte e-maily, když tu aplikaci používáte, ale můžete si to prostě přečíst, samozřejmě ale nějakou jako znalost, ale prostě dřív. Že my dneska taky chápeme jako jako základ vzdělání, že umíme číst, psát a nějakou násobnou tak, tak třeba za nějakou generaci bude jako stejně běžný, že lidi budou mít základy programování jako v programovacích jazycích, protože to bude prostě jako obecná sdílená znalost. Jako a někteří budou umět i číst. Až to budou umět číst. Jenom, že děkuju všem teda za debatu, protože náš čas se nachýlil. Jenom se chci ptát, jestli jste náhodou někdo minul prezenčku, tak se mi prosím podepište. A...